Na Summer Game Festu nám bylo konečně oznámené datum vydání Spider-Mana 2, které připadá na 20. října 2023. A kromě datumu vydání jsme se dočkali i předobjednávkových bonusů a v tomhle videu si ukážeme veškeré nové informace a obleky, které ve hře budou a které bych tam rád viděl. Začneme předobjednávkou základní verze. Pokud si předobjednáte základní verzi, dostanete 3 skill pointy, které se budou určitě hodit, jelikož Spider-Mani mají mít spoustu nových útoků a gadgetů. Když už se mučí gadgetů, tak nesmím zapomenout na nový gadget, který se jmenuje Web Grabber Gadget, což úplně nevím, co přesně má znamenat, jak to má fungovat, ale to se dozvíme, až to uvidíme v praxi. A jako poslední tak dostaneme 2 kostýmy, jeden pro Petra a jeden pro Milese. A dokonce dostaneme 3 barevné varianty těchto obleků. No a oblek, který dostane Peter, tak je Arachnite, což je oblek z komiksové série Infinity Warps. Kde jde vlastně o to, že spojíte 2 postavy do jedné, takže třeba Doktora Strange s Kapitánem Amerikou, nebo Ghost Ridera a Black Panthera. No a v tomto případě se jedná o spojení Spidermana a Moon Knighta. A pokud máte rádi Funko Popky, tak jste tuhle postavu určitě už viděli, protože ji teď mají znát všude ve slevě a nejde ji přehlídnout. A i Milesovo oblek tak je ze stejnojmenného komiksu s názvem Shadow Spider. Za mě osobně tyhle 2 obleky vypadají velmi zajímavě a hlavně mají kápy, což by se Petrovi B. Parkerovi asi úplně nelíbilo. And it's a no on the cape. I think it's cool. Take that off, it's disrespectful. Spider-Man doesn't wear a cape. No a pak tu máme předobjednávku Digital Deluxe edice, kde krom předchozích odměn dostaneme další 2 skill pointy, takže celkově 5 skill pointů. Otázka je, jestli se rozdělují mezi Spider-Many, nebo těch 5 skill pointů bude pro každého zvlášť. To bohužel zatím ještě nevíme, to se dozvíme až při vydání hry. Dále nějaké kosmetické věci do fotomodu, což je za mě naprosto úplně zbytečný a nezajímavý, ale dobře. A nakonec tu máme opět obleky. V Digital Deluxe edici tentokrát dostaneme 5 pro každého Spider-Mana. Bohužel ani jeden z obleků, který tu můžeme vidět, není podle komiksové nebo jakékoliv jiné předlohy. Nebo minimálně jsem teda žádnou nenašel. Takže se jedná o 10 z brusu nových obleků, vytvořené přímo pro tuhletu hru. Což mi sam o sobě přijde super, to určitě. Ale já osobně bych radši viděl jiné obleky, které už znám a které jsou třeba daleko hezčí, ale o tom až za chvilku. Asi nejhorší, nebo ne nejhorší, ale naprosto otřesný oblek, tak je za mě Tokusatsu, který vypadá jak oblek ze Power Rangers, nebo ze Strážců vesmíru. Takže to je něco, co mi přijde, že se vývojáři trošku hodně spletli, protože to fakt vypadá strašně. Třeba to ve hře bude vypadat líp, třeba to jenom teď na papíře tady na tom obrázku vypadá příšerně a ve hře to bude dobrý. Doufejme, ale teď to vypadá fakt otřesně. Ale kromě toho se mi osobně nejvíc líbí obleky Aurantia Suit, Apocalyptic, Red Spectre a Biomechanical Suit. A pokud by se náhodou vám líbilo tohleto video, můžete dát tlačítko odběr pro sledování dalších podobných videí a i ten like obrovsky pomůže. Každopádně jsem si 100% jistý, že dostaneme nějaké obleky z filmu Spider-Man napříč paralelními světy. Pokud jste film ještě neviděli, tak jednak vřele doporučuji, a pokud jste viděli jenom trailer, tak i přesto sami víte, že těch možností na obleky, které by mohly být ve hře, je tam nespočet. Ale obleky jako Spider kočka a Spider dinosaur bychom ve hře asi hledali opravdu marně. No a teď se mrkneme na obleky, které bych já rád ve hře viděl. Začneme asi jedním z nejlepších obleků, co kdy Spider-Man vůbec měl, a to je oblek z animovaného seriálu Spider-Man Unlimited, neboli Spider-Man bez hranic. Tenhle oblek je za mě asi nejvíc cool, který byl pro Spider-Mana vymyšlený. I když samotný seriál nebyl nic moc, oblek je naprostým highlightem celého seriálu a hlavně ten oblek má kápy. Tenhle oblek se objevil i ve Spider-Manovi napříč paralelními světy. Bohužel se tam jenom mihnul na krátkých pár sekund a neměl žádnou větší roli, což je za mě největší škoda. Další oblek, který ve hře musí být, tak je Sensational Spider-Man, neboli oblek, který používal Ben Reilly poté, co se stal hlavním Spider-Manem. Tento oblek totiž kombinuje prvky Scarlet Spidera a klasického Spider-Mana a tím vzniká za mě jeden z nejhezčích obleků vůbec. Dalším oblekem tak je Spider Carnage, který se poprvé objevil v 90. letech v animovaném seriálu Spider-Man. My dear clown, you'll be nothing more than a bad memory.
a myslím si, že Spider Carnage by byl taky ideálním přídavkem do hry. Akorát bez té pusy symbionta, která by do hry úplně nepasovala, ale barevným provedením obleku si myslím, že 100%. A opět zmíním film Spider-Man napříč paralelními světy, kde bych 100% ve hře uvítal Pavitra Prabhakara. Neboli Spider-Mana z Indie, doufám, že to jméno říkám správně, pokud ne, tak pardon. Každopádně se jedná o indického Spider-Mana. Not a new guy. My name is Pavitra Prabhakara. I live in the best possible Spider-Man city, Mumbai. This is where the traffic is, this is also where the traffic is, there's traffic here too. Being Spider-Man is so easy. Podle mě se jedná o zajímavou variantu Spider-Mana, který by se do hry hodil více než třeba Spider-Man manga z prvního dílu. A dále bych rád viděl více černých obleků, protože upřímně se mi ten černý oblek, který nám byl ukázán v gameplay traileru, moc nelíbí. Jako logo vepředu a vzadu je uděláno naprosto perfektně a takhle přesně to sakra má bejt. Ale ty ruce, ramena a nohy, tak to vypadá, jak kdyby měl pod tím nějaký brnění a nevypadá to úplně přesně podle komiksu. Neříkám, že to má být 100% kopírka komiksů, ale tohle to mi přijde už trošku moc. Takže co se týče černých obleků, rád bych viděl černý oblek z filmu Spider-Man 3, nebo je Raimi Black Suit, dále animovaný černý oblek právě již ze zmiňovaného animáku, který se vysílal v 90. A nějakou variantu Scarlet Spidera v černém. No a nakonec tu máme novinku, že si budeme moct měnit barvy jednotlivých obleků. Nevíme jak moc. Jestli to půjde u všech, nevíme. A kolik barevných variací dostaneme, taky nevíme. Ale podle předobjednávkového bonusu základní verze můžeme vidět, že oblek Arachnite dostaneme v dalších třech barevných provedeních. Takže možná spekulace, která vyšla na povrch zhruba před půl rokem, a to spekulace taková, že by všechny obleky ze hry mohly mít minimálně variantu v černé barvě, je celkem na místě. A osobně bych za to byl neskutečně rád, protože pro mě osobně obleky ve Spider-Maních hrách tvoří nějakých 30% zábavy z celé té hry, což je trošku na hlavu, já vím, ale já jsem prostě na ty obleky trošku úchylnej. A jsem každopádně opravdu zvědavý na další obleky, kolik jich bude a jak to bude s barevným provedením obleků. Každopádně, jaký oblek byste nejradši viděli vy, nebo na který se nejvíc těšíte, mi můžete napsat dolů do komentářů. A pokud se vám video líbilo, můžete dát i odběr pro sledování dalších. Pochopitelně, jak už jsem říkal, i ten like obrovsky pomůže. A já se s vámi pro dnešek rozloučím. Děkuju moc za sledování, jste naprosto boží, popřeju vám jen, ať se máte krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus. Almost done here. Civilians are all safe. How you looking? This gunship won't quit. I'm right behind you. We'll take it down together. No time. I got you. Time to go boom, boys. Oh, no. Spider-Man, it's got defenses.